Takže přátelé, jsem opět zde. A abych tak řekl, počkám, až se někdo připojí. Ano, už se připojují, už to jede. Takže já dneska začnu malinko netradičně, abychom si uvědomili, že my žijeme na planetě Zemi, která se jmenuje Bharatavarsha. A tato Země je tak důležitá planeta, protože jedině z ní se dá dostat do duchovního světa, z celého vesmíru. To znamená, i když zde máme planety démonské, i když zde máme planety polobohů, tak i ty polobozy, kteří se dožívají 100 let, kteří mají tak obrovskou moc, že ovládají počasí v celém vesmíru, oheň a tak dále, tak oni se musí inkarnovat přes lidskou bytost na Zemi, aby se dostali do duchovního světa. Proto je o nás ve vesmíru takový veliký zájem a proto se bojuje vlastně o tu planetu Zemi, protože kdyby padla a byla zničena, tak vlastně je zavřená cesta do duchovního světa a to si nikdo nedokáže představit, co by to bylo zač. Proto dnešní vysílání je o tom, aby vlastně tady ta Československá republika, aby se nějakým způsobem znovu obnovila, aby se obnovila moc zákonodárná, moc soudní a moc výkonná. A protože, aby jsme nechodili kolem horký kaše, tak zde popíšu případ tady z Hlohové, to znamená Digi. A tento případ vlastně začal někde na podzim, myslím, že v listopadu nebo v říjnu, kdy bylo oznámeno, že končí nájemní smlouva v obecním bytě, který já nevím, jestli byl azylový nebo nevím, jo, ale brali se na to dotace. Takže ona si scháněla všude možně, ale samozřejmě, že nic nesehnala. No tak nějakým způsobem se dostala až ke mně, takže jsem nejdříve napsal zdvořilé upozornění na to, jaké jsou porušovány zákony a listina základních práv a svobod. A napsal jsem to prostě starostovi, napsal jsem to hejtmanovi Plzeňského kraje. Ten si údajně pozval toho starostu, tak mu domluvil, no ale víceméně to neskončilo, že jo. Takže bylo doručený opět, že má jako skončit a má vystěhovat byt. No ale to už jsem se naštval já a podal jsem prostě na starostu žalobu. Protože se jedná o velice závažnou věc a to je právě tady Ústava České republiky. Ono to je jedno, jestli to České republiky nebo Československé republiky, protože obě ústavy mají stejný základ, akorát je tam změnných pár vět, ale je tady důležitá záležitost a to je listina základních práv a svobod. Takže tady máme Ústava České republiky. Takže hlava první, základní ustanovení, a teďka dobře poslouchejte. Součástí ústavního pořádku České republiky je listina základních práv a svobod. To je článek 3. Článek 4. Základní práva a svobody jsou pod ochranou soudní moci. Ano. A třetí, který je důležitý článek, to je článek 9, odstavec 2. Změna podstatných náležitostí demokratického právního státu je nepřípustná. Co z toho vyplývá? Že listina základních práv a svobod podle článku 4, kterou vám ocituji, už to najdu. Jo, už to budu mít. Takže článek 4 říká, že povinnosti mohou být ukládány toliko na základě zákona a v jeho mezích a jeden při zachování základních práv a svobod. To znamená, že listina základních práv a svobod je nadřazená celému právnímu systému i ústavě. A jestliže zde dochází
porušování listiny základních práv a svobod, tak tím dochází k nabourávání principu demokratického státu. Tím pádem je porušovaná soudní ochrana a všechny ty věci. To znamená, ten, kdo porušuje listinu základních práv a svobod, tak ten vlastně porušuje ústavu. No a kdo porušuje ústavu, no tak ten, kdo je vlastní zrádce. Jo, to znamená, tady to už dospělo do toho bodu, že Digi šla na policii, tam podala trestní oznámení na starostu. Já jsem podal žalobu na starostu. Obecní úřad po ní chtěl zaplatit 15 000 za elektriku, samozřejmě to ona neměla, protože bere důchod, který je menší než těch 15 000. Tak šla na správu sociálního zabezpečení a na úřad práce, protože má dle listiny základních práv a svobod článek 30 na to, aby měla aby byla, a ten článek ocituju taky, ať to mám jasný. Každý, kdo je v hmotné nouzi, má právo na takovou pomoc, která je nezbytná pro zajištění základních životních podmínek. Ano, občané mají právo na přiměřené hmotné zabezpečení ve stáří při nezpůsobilosti práce, jakož i při ztrátě živitele. Ano, takže tady se jedná o to, že ona oprávněně šla požádat na úřad práce, aby jí tato částka byla zaplacena. Když to může dostat kdejaký Ukrajinec a kdejaký Rom a kdejaký Nemakančenko, proč by to nemohla dostat ona? A co se tam stalo? Stalo se to, že místo, aby její žádost byla řádně vyřízená, tak byla přizvaná policie. A já jsem toho byl svědkem, protože jsem to slyšel v přímém přenosu v telefonu. Tam přišli, myslím, že dva policisté podle hlasu. A ten jeden nevyznal, jménem zákona opusťte tuto místnost. Akorát řekla, podle jakého zákona, a už byla sražená ze židle, byla zakliknutá a byla vyvedená. A samozřejmě to nemělo jenom tenhle ten následek, protože to je osoba, která má druhý stupeň invalidity. To znamená, že policie porušila paragraf 11 o policii České republiky, kde je napsáno, že kdy může policie České republiky použít donucovací prostředky. Rozhodně to není kvůli vyvedení nějakého pracovníka nebo člověka z místnosti úřední. To znamená, oni porušili zákon o policii. On je sice neplatný, protože je z roku 2008, ale nicméně zákony, které jsou v souladu s listinou základních práv a svobod, jsou platné. To znamená, tito policisté porušili policejní zákon a došlo k napadení, došlo samozřejmě policie, když má zakročit, tak se musí stotožnit podle zákona 99 z roku 63, paragraf 79. Policisté to neudělali, nezdělili, jakého se dopustila přestupku proti zákonu, protože policie může zasahovat pouze tehdy, pokud se jedná o trestnou činnost. Pokud se jedná o přestupky, tak oni to mohou pouze nahlásit. To znamená, zde nešlo o trestný čin, to znamená, překročili své pravomoci. Takže co jsem udělal? Podal jsem žalobu na policii České republiky, protože oni se nestotožnili jménama, jak to má být, tak na ty čísla, které byly. Státní zastupitelství řeklo, že jednají správně, tak jsem na ně podal žalobu, jak na státní zastupitelství, tak na ty policisty k okresnímu soudu. Tam řekli, že to je taky v pořádku, tak jsem to dal na kraj. No jo, jenomže tím, že jako se to také rozmázlo, tak potom došlo k další věci, protože se vlastně odkrývá to, že oni kryjí jeden druhého a jakmile kryjí jeden druhého, tak my nemáme stejné právo jako dosáhnout spravedlnosti. To oni si tyhle ty všechny věci převzali a tím pádem dochází k vytvoření apartheidu.
Jo, to znamená, jakmile není rovnost práva pro všechny, je to apartheid a ten samozřejmě končí vždycky nějakou totalitou, buď komunismem, fašismem nebo diktaturou a tak dále. Takže teďka jsme v tomhletom stavu, že my vlastně nemáme žádné právní krytí. Takže pak došlo k tomu, že opět za nějaký z advokátní komory advokát, tak ten udělal žalobu na vystěhování paní z toho obecního bytu. Ale máme tady takové další věci, které vlastně jsou, protože už ten advokát, jakmile podal tuto žalobu, tak samozřejmě porušil listinu základních práv a svobod. A to je článek 12. Obytlí je nedotknutelné, není dovoleno do ní vstoupit bez souhlasu toho, kdo v něm bydlí. Tak mě řekněte, jak někdo může někoho vystěhovat, ani vstoupí do jeho bytu. To znamená, tento advokát už tou žalobou porušuje listinu základních práv a svobod a porušuje tím i ústavu. To samé udělala ta soudkyně, že zahájila řízení, ale zahájila řízení bez té paní a bez mne, protože ta paní je stále v pracovní neschopnosti. To znamená, oni vydali rozsudek na ženu, která je v pracovní neschopnosti, bez její přítomnosti. A článek 38 listiny základních práv a svobod, ten je hodně důležitý. Odstavec 2. Každý má právo, aby jeho věc byla projednána veřejně, bez zbytečných průtahů a v jeho přítomnosti, aby se mohl vyjádřit ke všem prováděným důkazům. Veřejnost může být vyloučena i v případě stanovených zákonem. To znamená, já už jsem se před tímto řízením vyjádřil v tom, že paní Jorkoso, že za paní je v pracovní neschopnosti, to znamená, že nemůže být souzená. A pak je tady článek 36. Každý se může domáhat stanoveným postupem svého práva u nezávislého a nestranného soudu ve stanovaných případech u jiného orgánu. Čemu tady došlo? Zase zákon 99 z roku 1963, paragraf 79, stožnění. Řízení může být zahájeno pouze tehdy, pokud jsou všechny strany stotožněné. To znamená, soud, pokud chtěl zahájit, tak se měl stotožnit. Strana, která byla žalovaná, tak se měla stotožnit. Ale protože tam nemohla být, protože paní je v pracovní neschopnosti, takže se tam nemohla dostat. Na to byli všichni upozorněni. A upozornil jsem ještě ten soud, aby prokázal svoji nestrannost, tak potřebuju, aby se prokázal smlouvou se státem. Protože soudy jsou, mají být nezávislé od státu. Ale protože mají IČO, tím pádem je zde podezření, že mohou zastupovat stát a nebo mu nahrávat. Proto jsem chtěl tu smlouvu, protože podle článku 42 listiny základních práv a svobod je řečeno hnedka v odstavci 1, že slovem občan je mysleno občan České a Slovenské socialistické republiky. To znamená, zde se jedná o občana státu. I když ten stát, dejme tomu, byl rozpuštěný a tak dále, nevadí. Ale to říká listina základních práv a svobod a co je psáno, to je dáno. Z toho vyplývá jedno, že soud v Domažlicích se dopouštil okamžitě 3 přestupků proti zákonu. První, nestotožnili se. Za druhé, proběhlo soudní řízení v rozporu s listinou základních práv a svobod. Za třetí, osoba, kterou chtěli soudit a odsoudili v nepřítomnosti, tak je v pracovní neschopnosti. A za čtvrté, neprokázali svoji oprávněnost provádět tento soud a tento rozsudek. Takže vlastně ten soud, jakmile poruší jeden ze zákonů,
tak je, má být bez ochrany a okamžitě to řízení má být anulované. Když oni mě to poslali do datové schránky, takže jsem jim okamžitě tohleto připomenul. Dneska jsem podával opět další a to jsem podával žalobu jak na toho advokáta, tak jsem podával žalobu na tu soudkyni a podával jsem žalobu i na obec, prostě, která toto vyvolala. No a tam samozřejmě už se to rozšířuje a rozšířuje dál. To znamená, tady už nejde o trestní čin, jenom paragraf 328 přisvojení si pravomocí, které jim nepřísluší. Ale zde se jedná o markantní porušování listiny základních práv a svobod a tím pádem k porušování ústavy. To znamená všichni, kteří jsou v tomto namočení, to znamená Policie České republiky, Úřad práce, okresní soud v Domažlicích, obec Hlohová a všichni tyhle jsou obviněný z vlastizrady. Dneska jsem to posílal, poslal jsem to hlavní předsedkyni prostě toho senátu, která má na starosti okresní soud v Domažlicích na přezkoumání a zároveň jsem to poslal ke krajskému soudu, protože toto už je bezprecedentní záležitost, která vlastně všechny orgány, které jsou, tak jsou propojený. Navzájem se kryjí v rozporu s listinou základních práv a svobod. A to znamená, my, pokud chceme něčeho dosáhnout, tak musíme se spříčit a to první věc, která je, aby jsme uhájili svoje práva, tak musíme uhájit svoji státní příslušnost. Pokud máme státní příslušnost československou, tak o ní musíme požádat a orgány jsou povinný to udělat. Jakmile to neudělají, je to zákon 194 z roku 1949, jakmile to neudělají, tak opět porušuje listinu základních práv a co bude řečeno, že každý si určuje svoji národnost. To znamená si, že určuje svoji národnost, potom i státní příslušnost. To znamená, všecko je to na nás. Nám tohle to bylo vzaty a tím pádem nám vlastně byly vzaty práva občanů Československé republiky. My jsme o ně přišli a vlastně nebylo Boha, který by to nějakým způsobem tady rozseknul, až teprve v roce 1989, já teďka nevím, mě ten Honza Macháček byl stotožněný jako občan Československé republiky. No a to už soudci viděli, že to je průser. To už bylo pozvížení na ministerstvu spravedlnosti a tak dále, pan Tomáš Sokol a všecko. A tím se stalo to, že jakmile zde byl už jeden občan Československé republiky, tak byla obnovená státnost Československé republiky, která se nedá rozdělit a dá se pouze zničit tím, že nebude mít žádné občany. Honza Macháček okamžitě jmenoval všechny občany České republiky, včetně škůdců, protože on k tomu měl pravomoci. A zároveň udělal to, že vydal všechny podílové listy na všechny občany, včetně škůdců. Ale tyto podílové listy mu byly ukradeny v bytě a ten člověk, který to tam vykradl, nějaký pan Brichta, tak ten byl pojištěný u pojišťovny, ale ne se byla Česká podnikatelská, myslím, že jo. No a tím pádem on si se měl jenom 40 milionů, ale protože zde byl ukradený obrovský majetek, protože uvědomil si, že v roce 1989 účetní zůstatek Československé republiky činil 140 bilionů korun. A tím pádem ta pojišťovna, u které byl pojištěn tento člověk, se stala vlastně spolupachatelem tohoto činu, protože on to té spořitelně, on to té pojišťovně nahlásil. A co se nyní vlastně děje, aby jsme byli trochu v obraze? Protože většina lidí vůbec nemá ponětí, kdo to je Macháček a domovina a legitimní věřitelé České republiky, tak je tady to, že všichni občané
Československé republiky jsou legitimními věřiteli České republiky. Záměrně České republiky. Česká republika je korporace, která ukradla majetek, ukradla pravomoci a všechny tyhle ty věci, ale nevzala na sebe taky zodpovědnost, to znamená povinnosti. A dneska jsme v takovém stavu, že vlastně tyhle ty škodné záležitosti jsou nahlášeny pojišťovnám. Pojišťovny v Německu odmítly spolupracovat, to znamená, tam bude muset zasáhnout státní správa proti tomu, protože jinak Německo, protože tam se stala ještě jedna věc, že jeden soudce odmítnul stotožnit Honzy Macháčka, tím se to prodloužilo o 2 roky, tím pádem se nabalila další škoda a další škoda. To znamená, pojišťovna, která dostala licenci od státu, tak je zodpovědná za celou tu škodu, která tam je, a protože ji nebude moci zaplatit, protože na to nebude mít, tak za to zodpovídá stát, to znamená, nebo korporace, to je jedno, Německo. A nebo Rakousko, protože jsou rakouské nebo německé pojišťovny. To znamená, tohle to, aby nějakým způsobem se ukončilo, tak bude muset tady být nějaký zásah. A ten zásah zřejmě přijde z té německé strany. A protože tady máme ještě další věci, které tady jsou. To znamená, že jsem stěhoval laboratoře z Ukrajiny, biologické zbraně a tak dále, které se stěhují tady někde v Plzni, kde jsou ty vojenské prostory. Tak je pravděpodobné, že vzhledem k tomu, že se nedojde k dohodě, že asi bude muset přijít nějaký zásah zvenčí. Oprávněný samozřejmě. A tady se jedná o to, aby vlastně ten zásah byl takový, jaký má být, takže se tady udělali zábory na veškerý majetek soudu, obecních úřadů, státních zastupitelství, prostě celé státní správy, ministerstv a tak dále, aby až sem německá strana vlítne a normálně to tady všechno vyřídí, tak aby nemohli zabírat náš společný státní majetek. To znamená, je to teďka všechno připravené, teďka se jenom čeká na to, kdy se co spustí, protože nejde to udělat tak, jak my si myslíme. K tomu musí být určitě udělána nějaká legislativa, aby zase nedošlo k takému fopa, jakému došlo při změně ústavy v roce 1948, v 89. a v roce 1993. No a teda byla změna v roce 1992. Abych to nějako tady tohleto ukončil. Česká státnost Československé republiky byla obnovená dekretem Rady nositelů kompetencí, které udělala jako Macháček a jeho spolupracovníci, který už mají rozdělené funkce, a byl vydán dekret o obnově Československé republiky. Československá republika je obnovena znovu od 18.8.2022. Nikde se o tom nemluví, ale funguje to. Funguje to všecko tak, jak má být, všecko to jde. A vidíte, že ve světě se všecko hýbe, že bankovní systém padá, to znamená Evropská unie padne, to nemůže dlouho trvat, protože ta už má takové dluhy, že to nejde. A uvědomme si, jak třeba říká tady Ponert, je tady v platnosti zákon 424 z roku 1991, a hlavně ten paragraf 5, podle kterého je rozpuštěná poslanecká sněmovna. Ale tento zákon neplatí, protože ho vydal Dubček. Ale ten zákon platí proto, protože v souladu s listinou základních práv a svobod, a to je článek 20 odstavec 4, protože veškeré zákony, které byly přijaty po 25. únoru 1948, kdy se dostala Československá republika do stavu právní nouze, tak jsou zákony neplatné. Platí pouze zákony, které jsou v souladu s listinou základních práv a svobod a mezinárodním právem, což je potvrzené v ústavě. A máme tady další věci, že tady je to přímo zákon, který je nadiktován usnesením nebo sdělením ministerstva zahraničních věcí 96 z roku 2001. Jedná se o biomedicínu, ale tady je článek 2
a je to o nadřazenosti lidské bytosti, kde je řečeno doslova, že zájmy a blaho lidské bytosti je nadřazeno zájmům státu anebo vědy. Já to zde už opakuju několikrát, protože jak listina základních práv a svobod, tak zároveň i toto sdělení, tak nám zaručuje veškerá práva, veškeré pravomoci, které máme. A já ještě tady mám jeden takový, na to jsem přišel taky, to je článek 28 z listiny základních práv a svobod. Zaměstnanci mají právo na spravedlnou odměnu za práci a na uspokojivé pracovní podmínky. Podrobno stanoví zákon. Totiž v listině základních práv a svobod není nikde řečeno, že jsme povinni odvádět daně. Ano, to znamená, my máme právo na podporu v hmotné nouzi, máme právo na rodičovství, pak je tady, každý má právo na vzdělání, ale my máme, každý má právo na ochranu zdraví, občany mají na základě veřejného pojištění právo na bezplatnou zdravotní péči a na zdravotní pomůcky za podmínek, které stanoví zákon. Uvědomujete si, že nám tohleto všechno bylo ukradené? A právě já děkuji právě Honzovi Macháčkovi, on se mi ozval, že bude poslouchat dnešní povídání, a zároveň ještě mě poslal zprávu, že se připravuje, nebo už bylo vydané opatření vůči německým soudům a to též se připravuje tady u nás. To znamená, já tím, že vlastně tyhle ty soudy, které vlastně kryjí státní zastupitelství, které kryjí policii, kteří kryjí městské úřady, obecní úřady a tak dále, tak tyto soudy vlastně tím, že tohle kryjí, tak pokračují v trestné činnosti. To znamená, to je trestní zákoník 40 z roku 2009 a to je paragraf 366, 367, 368. Opakuje to po několikáté. 366 je nadržování, 367 je nepřerušení trestného činu a 368 je nenahlášení trestného činu. Tohle to všechno soudy porušují. Porušují to státní zastupitelství, porušuje to policie, porušují to starostové. My jsme si měli uvědomit to, že takový starosta je zároveň a má obrovskou pravomoc a to je, že on je velitelem policie. Jakmile on zjistí, že se jedná o nějaký trestný čin, tak ta policie může zasáhnout a může zasáhnout proti soudu a může zasáhnout i proti vládě. Totéž má tyto pravomoci má i krajský hejtman, protože pod hejtmanem jsou všichni starostové. To znamená, všichni se vymlouvají na pravomoci, všichni se vymlouvají, že nejsou kompetentní a tak dále, ale oni porušují právě ty tři paragrafy 366, 367, 368, zároveň paragraf 328, to je přisvojení si pravomoci, které mu nepřísluší, protože on je nevyužívá, to je zneužití. A vlastně tyhle ty věci, to je prostě taková koule a vlastně, když jsem to takhle rozplet, tak jsem zjistil, že vlastně oni sami sebe odsoudili k tomu, že jsou vlastně zráci. Oni tím, že vlastně využívají jenom část zákonu, ale nepoužívají tu druhou část zákonu, tak se staví do role vlastizrádců a usvědčují sami sebe. Ano, protože porušování listiny základních práv a svobod je základ a vždycky jim to připomínám, ale stále si vedou si svoji banky, celní úřady a tak dále. Mně třeba přišla zase upomínka nějaká, to bylo zase, že jsem nenosil roušku, tak tu pokutu vydala krajská hygienická stanice v Pardubicích, takže jsem odpověděl, že oni nejsou oprávněni toto na mě vyžadovat, protože nejsou orgán veřejné moci k tomu určený. Tak to poslali na ministerstvo
zdravotnictví, tam se jim poslal taky, že nejsou povinně orgán jako. Tak to poslali na k soudu a soud, samosoud se rozhodl, že jsem vinen. Tím zase porušili listinu základních práv a svobod. To znamená, porušili ústavu. A soud to dal k vyřešení celnímu úřadu. Celní úřad není v listině základních práv a svobod uvedený, že může vykonávat nějakou exekuci. Uvědomme si, že exekuční zákon byl někdy v 2017. To znamená, že tento zákon opět schválila rozpuštěná poslanecká sněmovna, která byla rozpuštěna 1.11.1991. To znamená, zase opakuji, zákon o vstupu do EU, do vstupu do NATO jsou mimo platnost. Zákon o soudech, zákon o daních, zákon o bankách, zákon o spořitelnách, zákon o pojišťovnách, zákon o finančních úřadech, zákon o exekucích, zákony daňové, všecko je to mimo platnost. Vlastně dohadovat se s nima na základě nějakých zákonných norem, kteří oni mají ten systém propracovaný, tak my je nemůžeme přemoct, ale my můžeme přemoct čím? Tím, že my po nich budeme vyžadovat, aby potvrdili své kompetence. Už několik podnikatelů, kteří se na mě tady napojili, tak vlastně jim vypověděli jednak úvěry, protože chtějí, aby prokázali, že ty peníze mají kryté, a ne že je vaří někde ze vzduchu, což oni dělají, to jsou takzvané fiat měny. A za druhé, že jsou oprávněni vybírat daň, to znamená, že jsou oprávněni správci daně. Ale ty daně mohou vybírat pouze orgány, které jsou státní. Nemůže to vybírat soukromá firma, což je finanční úřad, který spadá pod ministerstvo financí. A ministerstvo financí má IČO a má registraci DANS, mezinárodní korporaci. To znamená co? Že oni jsou soukromá firma a oni mohou vybírat daně pouze tehdy, pokud mají smlouvu se státem. A v tomto případě jsou všichni tito podnikatelé a tak dále dle listiny základních práv a svobod občané České a Slovenské federativní republiky. To znamená, že finanční úřad musí předložit smlouvu s Českou a Slovenskou federativní republikou, jsou oprávněný vybírat daně. To samé platí o soudech. Soud, pokud má být zahájen, tak musí být dodržen zákon 99 o ztotožnění. Potom musí být dodrženo to, že tento zákon, paragraf 87 a 88 říká, že může se nahrávat a nemusí k tomu být povolení. A jestliže soud vyhlásí, že je jednání neveřejné, tak opět porušuje listinu základních práv a svobod. To znamená, soud jakmile se nestotožní, nepředloží smlouvu a jakmile vykáže veřejnost ven, třikrát poruší zákon. Jak může takový soud zahájit nějaké řízení? Proto všechna řízení, která jsou zahájena tímto způsobem, jsou mimo platnost. Ale my si to musíme vydobít. A čím si to vydobídeme? První dvě věci, a to je základ vlastně. Stotožnění se s občanstvím Československé republiky. A druhá věc, která je vypovědět veškeré placení. Pokud úroků, daní a všechno, co stát požaduje. Protože stát není státem, je to soukromá firma. To znamená, tady byl nějaký příspěvek, že prostě zvýšili daň z nemovitostí. No tak se jich zeptám, jakým právem oni vybírají daň z nemovitostí, když jsou soukromá firma. Že se musí prokázat smlouvou se státem, že to může vybírat. Ale tady jde o to, že takhle se musí postavit každý. Jako třeba tady je dobrá myšlenka toho Mojmíra, že chce obnovit federální shromáždění.
No jo, jenomže federální shromáždění tady už bylo, osvědčilo se? Neosvědčilo. Děržavy tady byli, osvědčili se? Neosvědčili, protože zanikli. To znamená, federální shromáždění není cesta. Cesta je ochromit celý tenhle ten systém, a to znamená právní cestou. To znamená postavit se na odpor, protože my máme veškeré pravomoci, které máme. Uvědomme si, že zde bylo rozděleno Československo a jeho majetek ukradli. Ale podle mezinárodního práva, jestliže zanikne stát, tak, nebo rozdělí se a tak dále a změní se státnost, tak je povinnost zaplatit podíl na majetku státu každému občanu toho státu. To se neprovedlo, to znamená, že Česká republika je v roli dlužníka vůči všem občanům Československé republiky. A zákon 58 z roku 1969 říká jasně, že pokud je někdo v roli dlužníka, i kdyby dlužil 10 halířů, tak není oprávněn vést jakákoliv jednání nebo dělat jakákoliv rozhodnutí. Pak zde máme listinu základních práv a svobod, článek 20 odstavec 4, kde je řečeno, že všechny politické strany společnosti, já se na to podívám přesně, jak je to tady, 1920, politické strany a politická hnutí, jakož i jiná sdružení, jsou odděleny od státu. Tady to máte potvrzené, protože korporace rovná se sdružení. To jako nic jiného není, to je akorát cizí název. To znamená, korporace je podle listiny základních práv a svobod, a to znamená, korporace Česká republika je oddělena od státu. A to potom rozvádí právě ten zákon 424. A tam je ten třetí odstavec v tom paragrafu 5, a to je, že politické strany a hnutí a společnosti se mohou organizovat pouze na územním principu a nesmí se organizovat na pracovišti. No a teďka se uvědomíme, co je vlastně poslanecká sněmovna. To je pracoviště poslanců, kde mají jednotlivé strany své kluby a vlastně celá ta politika se dělá tím většinovým systémem, že všichni členové těch stran vlastně rozhodují tak, jak jim nařídí ty strany. To znamená, je zde porušen zákon 424, listina základních práv a svobod, článek 20. A my tyhle ty věci, které jsou, tak my se musíme prostě nějakým způsobem prostě spojit. A se mnou se spojují už tady přes telefon nějaký lidé, kteří vlastně tyhle ty věci už dělají sami, akorát to prostě učesáváme do těch patřičných, aby to mělo prostě ten správný slovosled, ale v podstatě už to funguje. A ono to funguje na ně, protože oni už nemají žádnou zbraň, pouze žádají o doplnění žaloby, doplnění informací, doplnění a tak dále, ale anebo používají neplatné zákony, a stále opakují to samé, i když je to v rozporu se zákony, které jsou v platnosti. Uvědomme si, že všechny spořitelny, teda všechny banky a všechny pojišťovny mají neplatné licence. Policie České republiky má právo nosit zbraň podle nařízení soukromé firmy Česká republika. Policie České republiky má na sobě název policie, který může používat pouze policie státní. Nemůže to používat policie korporátní. Takže všechno nám hraje tady do rukou a v podstatě jako tyhle ty věci je potřeba si uvědomit, zvláště když jednáme s tou výkonnou mocí. Jo, to znamená, oni ty policajti vidí, že lidi se staví na odpor a už váhají. A já jsem, bohužel jsem měl vybitý telefon, tak jsem takhle zastavili prostě policisti z jiného okrsku, protože oni to myšli už neznají. No a tam se jim prostě vysvětlil, co všechno oni, že na sebe umou mundur, tím, že mě zastaví a neřeknou mě a nestotožní se, tím, že mi neřeknou podle paragrafu 42
o policii České republiky, jakého trestného činu jsem se dopustil, tak už poruší třikrát zákon, jen ani ještě nemusí otevřít hubu. A tohle to, když je vysvětlíte, tak oni potom ztratí prostě tu agresivitu, ale my nesmíme být taky agresivní. Prostě jim to věcně vyřídit, já jim to prostě tak řeknu, já jsem jim to řekl a řekl jsem jim, a uvědomte si, pokud vy tady řešíte nějaký přestupek a nemáte vyřešenou kriminální činnost ministerstva vnitra, ministerstva financí, ministerstva spravedlnosti, tak vy nesmíte tady buzerovat lidi kvůli přestupku. Policie je tady od toho, aby likvidovala a dávala do pořádku trestnou činnost a ne přestupky. Přestupek není trestný čin. A jestliže mě zastaví policista, tak mě musí říct, jakého trestného činu jsem se dopustil. No a pak je to další věc. Jestliže policie nemá oprávnění rozhodovat o nějakých, abych to řekl, přestupcích a tak dále, tak to řekl přestupkové komisi. Přestupková komise samozřejmě není oprávněná, protože nemá smlouvu se státem. Jakmile přestupková komise vystaví pokutu, tak okamžitě překračuje své pravomoci, protože není prokázaná má vina a to může prokázat jedině nezávislý soud za mé přítomnosti anebo za přítomnosti toho, koho nějakým způsobem chytili při přestupku. A je tady další věc, která je, jakmile to nahlásí přestupkové komisi, tak už moje osobní údaje podstupují třetí osobě. Bez mého svolení to je porušení zákona. Jestliže po mně vyžadují zaplacení pokuty tím, že jsem byl někde zachycený kamerou, tak je to opět porušení listiny základních práv a svobod, protože oni narušují moje soukromí. Já jsem jim nedal oprávnění k tomu, aby mě někde natáčeli, nahrávali, anebo aby nahrávali můj majetek. Všechny tyhle ty věci jsou prostě úplně za hranou. Další věc, která tady je. Poslouchal jsem nedávno velice šikovného právníka, bohužel si nespomenu na to jeho jméno, doručení vůbec nějaké zásilky. To znamená, jestliže přijde pošta a přinese nám obsílku k soudu, tak to je, ta obsílka je úřední doklad. A tento úřední doklad může zase doručovat jenom organizace, která má smlouvu se soudem a zároveň musí taky mít, musí projít výběrovým řízením. To znamená, jestli je Česká pošta neproběhla výběrovým řízením ministerstva spravedlnosti, tak ona není oprávněná nám dodávat tyto úřední listiny. Jakmile to udělá policie České republiky, přestupuje zákon. Takže tady se jedná o to, že vlastně tady ta neschopnost toho státu už je v tom stádiu, že oni nejsou schopni nám ani oprávněně doručit nějaký dokument nebo doklad. A vemte si to, že my tady máme nějaké občanské průkazy. Občanský průkaz, kde je občanství Česká republika, je v rozporu s listinou základní práv a svobod, protože tam jsme jako občané České a Slovenské federativní republiky. A další je, že já mám u mě, je to v rozporu s matričním zápisem. To znamená, já jsem dostal falešný doklad. Ti policisté, kteří mě zastavili, tak říkali, no ale vy nemáte jako sjednané povinné ručení. Já jsem říkal, já ho nemůžu sjednat. Uvědomte si, že já bych porušoval zákon, protože já bych se prokázal neplatným průkazem, mal bych dostat až 2 roky podle paragrafu 348 trestního zákoníku. Takže já se jim nemůžu prokázat ani řidičským průkazem, já se jim nemůžu prokázat ani občanským průkazem a pokud mě policie vyzve k prokázání se totožnosti dokladama České republiky, tak porušuje zákon, proto mě vyzývá, abych ten zákon porušil, trestní. Takže vidíte, kam jsme se až vlastně dostali, kde ty naše práva neustále platí, neustále my je musíme vyžadovat, i když nemáme v rukou soudní
zákonodárnou ani výkonnou moc, ale tím, že my se postavíme, tak už je to začaté. A je to naše věc, protože dnešní doba není o tom obnovit federální shromáždění, není o tom založit nový spolek nebo společnost, není to o tom založit politickou stranu, ale je to o tom, že každý jednotlivec se musí postavit. Ta doba je o osobním rozhodnutí. Žádná organizace, žádný federální shromáždění, nikdo to za nás neudělá. To právo si musíme vzít každý jednotlivec sám vedle sebe. Co mám potvrzené, tak tyhle ty moje vysílání mají sledovanost kolem 10 až 15 tisíc lidí. Uvědomte si, že každý z těch, lidí, který vy jste tady, já vám za to děkuju, že jste se probudili, tak zároveň pod Prahově ovlivňují dalších 20 lidí kolem sebe. Tak to už jsme, přátelé, na 300 tisících lidech. A to už je sakra nějaká síla. A jestliže tohle to bude pokračovat, protože týká se tomu, když jsem tady měl 27 a, nebo 47 a posledně to bylo, myslím, kolem 58. A teďka už tady mám 95, to znamená dvakrát tolik. Jestliže nás se tohleto, dozví dvakrát tolik, to znamená, to už máme 30 tisíc. A jestliže se to vynásobí 20, máme to 600 tisíc lidí. To je síla, která má asi tak, protože ta státní správa, která tady je ta zkorumpovaná, tak má kolem těch 600 až 800 tisíc lidí. To znamená, tím my už se v té informovanosti vyrovnáme té státní správě. A to by byla výborná zpráva, protože tím pádem my už máme nejen tu moc, kterou mají oni, ale my máme ještě navíc to, že my máme tu pravdu. A ta pravda je ta, že my jsme odpovědní za tuto planetu, my si ji musíme vzít zpátky a my, Československá republika, jako jediný stát, který nelze rozdělit a nelze zničit, tak neseme teďka odpovědnost prakticky za celý vesmír. Protože uvědomte si, kdyby to udělala Galaktická federace za nás, tak tím oni by vlastně porušili ten náš karmický tok, protože my si tu karmu musíme vyžerat až prostě do toho konce a teprve až ta karma bude dožitá, tak jak má, tak teprve potom tady končí náš úkol. Ale do té doby my musíme tu zemi spravit. To znamená, na Čechoslovákách to je, aby jsme tady obnovili ten právní stát, protože ten právní stát není vytvořený novým federálním shromážděním nebo něčím jiným politickou stranou, ne. Ten stát je vytvořený naší vůlí, naším uvědoměním. Když se to uvědomíme, tak my vysíláme vlastně ty svoje vlny, to znamená tu naši energii, tu vibraci, která rezonuje s tím informačním polem a vytváří to vlastně tu rezonanci, to znamená to, co se nám tady tvoří. A vemte si to, že vlastně, jak se tady mluví o ty třetí dimenzi, pátý dimenzi, osmý dimenzi a tak dále, ale ti lidé, kteří dávají tu věc společnou, tu společnou věc jako první, tak ty už jsou v podstatě v té osmé dimenzi a už jsou mimo nebezpečí napadení. Tím pádem už oni začínají mít vlastně tu ochranu, tu boží. Ale ta boží ochrana, samozřejmě to slovo Bůh je hodně zprofanované, ale je to vlastně ochrana toho informačního pole, které vidí, jakou kdo má vibraci a tím se to taky chová. Ano, to znamená, jakou vibraci máme, jakou vysíláme, tak zároveň my máme zpětnou vazbu a to je ta ochrana, kterou my máme. Jestliže my tady nemáme ochranu od orgánů veřejné moci, kteří naši ochranu mají dělat, pomáhat a chránit a tak dále, tak oni nedělají, to znamená, pakliže my přestaneme mít strach a postavíme se, tak tu ochranu máme od někud odinut. To je samozřejmě ještě trochu podpořený nějakou tou karmou, kterou jsme si vytvořili těma našima
nepříznivýma věcma, které jsme prostě dělali. No a tím pádem, vlastně jakmile to se dočistí, tak už máme prostě plnou ochranu. A vemte si, ten náš vývoj tady byl záměrně zastavený a je potřeba si uvědomit to, že jakmile to tady padne, začnou se objevovat technologie. První, co bude, tak je volná energie. Druhá věc, která je, tak je prostě naprostá hojnost, že my vlastně budeme mít tolik peněz, kolik potřebujeme, abychom mohli fungovat a aby jsme se mohli svobodně rozhodnout, jakou cestou půjdeme. Protože jestliže jsme tady strháváni do bídy a podváděni soudama a všema těma věcma, tak nemáme svobodné rozhodování. V svobodu, veme si, že vyšší duchovní úrovně jsou plné hojnosti. To znamená, duchovní úroveň, jako taková nejvyšší, to je čisté dobro, tak tam je absolutní hojnost. Na cokoliv pomyslíme, to je vytvořeno. Tady my jsme, čím jsme níž, to znamená 3D, 5D, 6D a tak dále, tak tady my to vytváříme tím, že my na něco myslíme. Pokud se to dostane do toho podvědomí, tak se to propaluje do hmoty a pak se nám to celé vytváří. Je to udělané, protože my vlastně nejsme schopni tu naši mysl nasměrovat jedním směrem. Jestliže budeme myslet na jednu věc intenzivně a uděláme si z toho systému, zařadíme to do našeho systému hodnot, potom se nám to děje. Potom my si vytváříme náš život. My vytváříme společnost. My vytváříme to, jak vypadá svět. A zase je tady další věc, že ten vytvořený svět, který máme, každý jinak vnímá. Podle nastavení svých vibrací. Každý má jiné vnímání. Vezměme si to, že dejme tomu my, když děláme nějaké činnosti, buď je vytváříme, nebo je vnímáme, tak jsme schopni vnímat maximálně dvě ty činnosti. Ale jakmile už se dostaneme někde na tu úroveň těch 8D, 10D, tak těch činností, které my vlastně vnímáme tak už a ovlivňujeme, tak už můžeme vnímat, dejme tomu, kolem stovky. A jakmile se dostaneme do duchovního světa, na tu duchovní úroveň, tak už ovládáme úplně všechno a děje se všechno, protože tam už nepůsobí čas. My tady máme, já už jsem o tom taky mluvil, tady jsou prostě 4 jugy, jo. A ta juga, ve které žijeme nyní, je takzvaná Kali juga. A ta trvá 432 tisíc let. Máme za sebou zatím 5 tisíc roku. A těch 5 tisíc let ta společnost poklesla prostě na úroveň satanismu. Vy to vidíte, prostě pedofilie, jedení lidského masa, adrenochrom a všechny tyhle ty věci. To je jedna z nejhorších věcí, prostě jaký jsou. A teďka tyhle ty věci vlastně nám fungují. Se mě někdo volá. Tak. Jo, takže všechny tyhle ty věci, které tady jsou, tak nám říkají jedno. My si musíme uvědomit, že pak, když se dostaneme někde na tu vyšší úroveň bytí, a ta Kali juga, která, jak jsem říkal, 432 tisíc let, my jsme byli na začátku a dostali jsme obrovský dar před 500 lety, že zde bude 10 tisíc let Satya jugy. To znamená, 500 let máme za sebou, ale 9500 let ještě máme před sebou a za tu dobu my můžeme udělat takový duchovní pokrok, abychom se dostali až do toho duchovního světa. Kolik inkarnací k tomu budeme potřebovat, to nikdo neví, ale uvědomme si, že my jsme v tomhletom lidském těle a to lidské tělo je tak vzácné, že po něm touží polobozy a všechny bytosti ve vesmíru, aby se mohli dostat do duchovního světa. To znamená, my to lidské tělo a jsme inkarnovaní na planetu Zemi, máme tu možnost se do toho duchovního světa dostat. Takže to jsem začal tou Kali jugou. Tož je, dá se říct, doba
železná, kdy vlastně právo vlastně nepůsobí pouze utrpení a tak dále a tak dále. Potom opět bude nastartovaná takzvaná Satya Yuga. Ta je dlouhá jako čtyři Kali Yugi. To znamená asi 1 700 000 let. Ale to je doba, kdy se bytosti lidské dožívají věku 100 000 let, dokáží se samoléčit a můžou se samoléčit, to znamená, můžou si obnovit tělo a tak dále. A dorůstají zhruba tak metru 16 až 20 metrů. Takže všechny ty obrovské kostry, které se tady objevily, tak jsou z těch jug, které jsou mimo tu naši. Po této juze nastává třetí juga, která je třikrát tak dlouhá jako Kali Yuga, to znamená asi 1 300 000 let. Potom je to Dvápara Yuga, která tady byla předtím, která trvá 864 000 let, kde se lidé dožívali tisíce let a dorůstali velikosti až 4 metrů. Kdo zná Bhagavad Gita, která je napsaná vlastně jakoby rozmluva na bojišti a Kurukšetře, kde se mluví o vlastně na základě války se vykreslují všechny děje a tak dále, tak tam třeba ten bojovník, který vlastně rozmluvá s tím Bohem, s tím Krišnou, tak měl 4 metry a dokázal odpálit najednou 100 šípů, z nich žádnej šíp neminul svůj cíl. Takové schopnosti ty lidi měli, takový kšatra, kdyby se tady objevil, tak zlikviduje americkou armádu během několika minut. A my si musíme uvědomit to, že to není jenom na úrovni ty materiální, ale je to na úrovni ty jemnohmotný, to znamená ovládání mysli a slova a ovládání ega a vytváření si ty vazby mezi myslí a tím duchovním světem je ještě inteligence. A pokud my ovládáme mysl, máme zvládnutou inteligenci a potom my se dostáváme vlastně na ty vyšší sféry, které jsou. To znamená, dnešní doba je o ovládání mysli a ta ovládnutá mysl nesmí být zatížená tím, že nemáme co jíst, že nemáme na nájem, že zaplatím pokutu, že musím tohleto, že musím tamhleto, to je všechno uměle vytvořené. Uvědomme si, že zde jsou trustová konta, která kde je taková hotovost, že kdyby to celá populace denně utrácela 100 000 dolarů, tak to budeme utrácet asi 120 let. Takže všecko je uměle vyvolané a nám tady jde o to, naučit se bránit. Čím se můžeme naučit bránit? Jak jsem to říkal na tom případu ty digi. My se můžeme bránit tím, že se postavíme, přestaneme mít strach, zjistíme, že my jsme oprávnění a oni to oprávnění nemají a my musíme najít argumenty, jak jim vysvětlit, že oni nemají právo a my se toho musíme držet a to si musíme vybojovat bez policie, bez těch všech zprofanovaných orgánů a tak dále. Protože říkám, já jsem prostě jako psal tyhle dopisy i prostě starostům a hitmanům a ty se všichni z toho kroutěj. To znamená, jakmile se z toho kroutí, tak já jim napíšu pouze jedno, že porušuje listinu základních práv a svobody na ten článek a z toho plyne, že porušujete i trestní zákon, ale zároveň i ústavu. A z toho vyplývá, že vlastně všichni soudci a všichni tyto korporátní úředníci tak se dopouštějí vlastně zároveň tím oni jsou úplně vyloučeni ze slušné společnosti. Protože to je vlastní zrada a jakmile to tady ta výkonná moc začne fungovat, tak všichni přijdou o majetky, včetně jejich dětí. To znamená, oni nebudou mít nárok na dědictví, oni nebudou mít nárok na barák, nebudou mít žádné konta, nic. Jenom ubytovnu nebo byt, který se budou platit a budou dělat tak, aby napravili všechny škody, které tady udělali. Protože veme si to, že ten účetní zůstatek
Československé republiky dělá 140 bilionů korun. A jestliže se tady jedná o to, že tento dluh se každým rokem zvyšuje o 26%, dokážete si představit, co to od 89. roku je za horentní sumu. To jsou trilióny a trilióny korun, které nejsou schopni nikdo zaplatit. A co to znamená? Že dojde k celému kolapsu společnosti, protože víme, že Amerika má asi dluh teďka nějakých 40 bilionů dolarů a každý 100 dní se její dluh zvyšuje o 1 bilion. To znamená, Amerika už se z toho nemůže dostat, vyplatit. Evropská unie taky, protože to je moloch, který nevytváří nic, pouze je to správní orgán. A všechny tyhle ty zadlužené státy vlastně musí skolabovat. Proti tomu je tady postavený BRICS, to znamená, to je Rusko, Čína, Brazílie, Jihoafrická republika, Indie a tak dále. A hlásí se další, jsou tam přihlášeny USA a tak dále. To znamená, tady je protiváha proti tomu dolaru, protože ten dolar už nikdo nechce. A tahle protiváha vytváří to, že kolabují všechny dolarové banky, protože ty dolary nikdo nechce. Jsou neplatné. Tím pádem všichni, tato společnost byla ovládaná penězi. To znamená rezervní měnou a tak dále nadřazenosti dolaru. A ta nadřazenost skončí, to znamená, tyto složky přestanou mít moc. A u nás už ty složky už tu moc nemají, ale neuvědomují si to a my jim to musíme připomenout a my musíme pomalu probouzet jednoho člověka vedle druhého. Já jsem rád, že si mě lidi ozývají, ale bohužel mám omezené možnosti. To já denně už teďka píšu 5-6 dopisů na soudy, státní zastupitelství a tak dále. Takže já jsem rád, že jsem se dneska odpočinal. Byl jsem tady s děvčatama od sousedů se podívat v Hradci na nákupech. Takže máme to, přátelé, tímhle tím způsobem. Jako tady někdo píše, chce to, aby lidé těm korporacím zasílali dokumenty, například aspoň všechny dokumenty jsou k dispozici ke stažení právě SLVČR. Jistě, dělá to za nás, jak domovina, tak SLVČR. Ty dokumenty jsou tam všechny ke stažení. Jsou tam ke stažení žaloby pro neoprávněné obohacení, pro neoprávněný postup soudu a tak dále a tak dále. Je to tam všechno. Jsou tam všechny dekrety, které už byly vydané. Jsou tam co potřebujete k běžné agendě, je tam žaloba na určení státního občanství. To znamená, jakýkoliv orgán, který máte spořitelnu, banku, soud a tak dále, je tam na to formulář, který si sáhnete, vytisknete, vypíšete, pošlete. Má to veškeré právní opodstatnění a veškerou právní váhu. Já jsem šel tady Macháček, Honza Macháček a jeho spolupracovníci, ta rada nositelů kompetencí, ty jdou soudní cestou, to znamená přes soudy v Německu, přes německé banky a vlastně tady se jedná o dluh. Takže oni obnovují po právní stránce náš stát z pozice toho, bych to řekl, člověka, který si stotožnil jako občan Československé republiky, a to byl právě Honza. To znamená, na základě tohodle toho je obnovená Československá republika, ale my musíme udělat to, že to dotáhneme tak, že budeme tlačit svojí osobní iniciativou a tlačit na soudy, tlačit na finanční úřady, tlačit na starosty, to je jedno, prostě na státní správu. Jo, to znamená, já jsem podal žalobu na obecní úřad, na městský úřad, na krajského hejtmana, na ministerstvo financí, na ministerstvo spravedlnosti, jeden pracovník, který má na starosti
odškodnění způsobené státem, že jo. Já jsem podal žalobu na státní zastupitelství, na jednotlivý soudce, na jednotlivý státní zastupitele, na starosty, na hejtmana, prostě co se dá. A ono se to pomaličku propojuje. Je to práce, jako řeknu vám, že mravenčí, protože já už jsem si musel v tom počítači udělat pořádek, protože už jsem v tom začal plavat, ale podařilo se to, tak je to dobrý. Protože těch kauz, který jedou jedna vedle druhý, tak já jich mám asi nějaké 6-7 a to je opravdu zápřak, aby se si to nesplet. Protože v tom pořádek musí mít. Ale tenhle pořádek si musí udělat každý sám. Uvědomit si, já jsem oprávněný. Oni jsou mi dlužníci, veškerá práva jsou na mé straně. Veškerá práva morální, materiální, to znamená, pravda je na naší straně. A ta pravda je taková mrška, že ona má tu vyšší vibraci a disky prostě vyplave nahoru. Prostě pravda se nedá zastavit. Každá lež má krátké nohy a ono je to vidět na tom, že jak nám lžou, že vlastně oni nejsou schopní s těma svýma lžima zároveň upravovat ty zákony. To znamená, oni vlastně svými zákony sami sebe usvědčují. Ale my jim to musíme připomenout. My jsme od toho, aby jsme jim to omlátili o držku, protože si nic jiného nezaslouží. A proto já jsem rád, že dneska vidím, že tady jsem tady měl dvakrát, třikrát stovku, pak to zase dali na 89 a zase dorůstá do stovky a tak dále. To znamená, že oni to záměrně snižují tyto počty, ale cítím, že nás dneska je opravdu hodně. A tak čekám, jaké budou odezvy, ale hlavně dnešní vysílání bylo na tom, abyste viděli, jak z malého případu vystěhování invalidní osoby z obecního bytu se rozkryje kriminální činnost starosty, policie České republiky, státního zastupitelství, okresního soudu, krajského soudu, krajského hejtmana, státní zastupitelství jsem říkal, jo, a vlastně všechny ministerstvo spravedlnosti v tom lítá a samozřejmě, že ono to je navázané, protože já třeba na ministerstvo spravedlnosti jsem musel dát žalobu na Prahu 2. Tím pádem v tom je zapřažený i soud na Praze 2, který samozřejmě poruší zákon, to znamená okamžitě dávám žalobu odvolání k vyššímu soudu, to znamená už to je krajský soud a v Praze jsou myslím jenom 4 pro určitý úseky, to znamená ministerstvo vnitra je na Praze 7, to znamená podal jsem na Prahu 7 žalobu na falšování dokladů. No takže oni se odvolali, že to je v pořádku podle toho zákona, no, tak jsem je upozornil jsem jako předsedu toho soudu, že tady jedná soudce v rozporu s listinou základních práv a svobod, ale zároveň i s platnými zákonama. A jestliže oni tohle neudělali, tak jsem podal hnedka zase odvolání ke krajskému soudu. Takže tyhle ty soudy, a to je, prostě těch soudů je, já nevím, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, asi 16 nebo 17, který jsem taky oslovil. Oslovil jsem i ombudsmana, že jo? No, ombudsman se jmenuje Křiček, no, tak ten místo toho, aby něco řešil, protože jsem mu tam vypsal všechny prohřešky proti listině základních práv a svobod, tak on se vymluvil na to, že má jiné kompetence a se musí věnovat něčemu jinému. To znamená, on do ty své díry jako Křiček zalez ještě hloub a je nedobytnej. Poslal jsem tady ústavnímu soudu, dal jsem to na Facebook. Ústavní soud mě zatím neodpověděl a už je to 6 neděl. To znamená, oni porušili zákon, protože oni mi ani nenapsali, že to přijali datovou schránkou. To znamená, je ústavní soud už porušil zákon, ústavní zákon, protože oni musí odpovědět do určité doby. Oni neodpověděli. Takže máme tady
vlastně precedenci, že vlastně je odkryté všecko, včetně ústavního soudu, ombudsmana. Poslal jsem to i na správní soud, samozřejmě, taky mimo. Takže, přátelé, je to o vás. Já tady děkuju Digi, že je taková statečná žena, že se dokázala. Přestože má invaliditu druhého stupně, dohadovat s policií, podat trestní oznámení, šla na úřady, napadlí, postavila se čelem, má samozřejmě z toho občas nějaké výčitky, ale vždycky uspokojí a ona se postaví a znova jde. Z ní by si měl vzít příklad z této ženy, která nemá ani 60 kilo, která je malá postavou, ale velká bojovnice. Veme si z ní příklad a pojďme podle jejího příkladu dál. Takže tady někdo píše, právníci kolaborují s touto korporací. No samozřejmě, protože většina právníků má podepsaný British, jak on se to prostě, accreditors registration, což je smlouva, že nebudou postupovat proti korporacím. To znamená, všichni právníci, téměř všichni právníci, tak jsou vlastně, právě ano, to je bar, a to je vlastně vlastizrada, protože oni slouží nějaké cizí mocnosti, protože naše mocnost to není, to znamená, není to náš stát, je to jiného státu. A to samé je vlastně tady korporace Evropská unie. To je sdružení korporací, to nic jiného není. Takže musíme počkat teďka, až bude opět obnoveno OSN, protože to je samozřejmě nabourané taky. Bude v nějaké, myslím, v Iránu nebo někde v takové zemi, bude obnovené, už se na všem pracuje. Dočišťuje se Švýcarsko, dočišťuje se Německo, takže můžeme očekávat, že v brzké době něco přijde. Takže příklad paní Digi by měl být zářným příkladem pro všechny a nedejte se opít rohlíkem. Oni nemají tu moc. Uvědomte si, že nás je 9 milionů, jich je asi 500 000. To znamená, my máme tu moc. My máme ústavu. My máme listinu základních práv a svobod. My máme mezinárodní právo, ke kterému se zavázala Česká republika ve své ústavě. Kdo porušuje mezinárodní právo, je vlastně vlastizrádce, protože se dopouští mezinárodního terorismu. Tím, že z nás udělali občany České republiky bez našeho vědomí, bez referenda, tak tím se vlastně dopustili vlastizrady. Protože oni, vemte si, že referendum o rozdělení Československa nemohlo proběhnout. Protože pokud by bylo vypsané referendum o rozdělení Československa, tak je okamžitě porušen Benešův dekret číslo 12, to je zákon 12 z roku 1945, že každý, kdo se dopouští narušení celistvosti Československé republiky, tak je vlastizrádce. Takže my tady máme všecko, to znamená, to, co si udělali komunisti do své ústavy, že si tam dali vedoucí úlohu komunistické strany Československa v roce 1948, tak to je vlastně diskriminace všech, kteří nejsou komunisté. A zároveň v 48. roce vyšla listina základních práv a svobod, kterou samozřejmě museli parafovat všechny státy OSN, včetně Československé republiky, kterou už vedli komunisti. To znamená, oni okamžitě měli z té ústavy vyjmout vedoucí úlohu strany. To je ta byla zrušená teprve v roce 1989 a opět bez referenda. Opět bez referenda proběhlo rozdělení v roce 1993. Jo, že veme si to, že jestliže se změní ústava, tak ústava udává, jaký je stát. Jestli se změní jeden článek v ústavě, tak už to není ten stát, který by předtím podle té ústavy, ale je to jiný stát. A co se musí udělat? Nová státotvorná činnost. Okamžitě jmenování prozatímní vlády, úředníku, rozpuštění parlamentu, rozpuštění poslanecké sněmovny, nové volby,
nový parlament a tak dále. A znova požádat o uznání mezinárodní organizace a státy, to znamená OSN. To nebylo provedené ani v 48. roce, ani v 89., kdy byla změněna ústava, ani v roce 1993. Takže je všecko na vodě a všecko je to na nás. Takže, přátelé, jak slyšíte, tak dneska mluvím celkem dobře. Zuby jsem si je nasadil včas, aby nikoho to nerozptilovalo. Takže si mějte krásně. Doufám, že se vám velice trochu síly dožil, abyste zase zabrali. Nedejte se. Oni se nás musí bát, ne my jich. Takže mějte se krásně.